trenére, po těch nevydařených ligových výsledcích, kdy jste doma vyhráli pouze jediné utkání s Třincem, pak jste tři duely prohráli, dnes vítězství ve třetím kole Ondrášovka Cupu, kdy jste porazili neporaženou zatím Opavu, takže to potěší. Tak určitě je to potěšující, protože ty výsledky opravdu byly mizerné a já si myslím, že jsme dneska ukázali, že když všichni poctivě pracují na tom hřišti jako jedno mužstvo, tak že to jde, protože tu herní kvalitu máme a ti hráči nesmí žádný zápas podcenit. To, co se stalo v Ústí, už nepřipustím a budu chtít po nich takový výkon, jak podali dneska, protože ono, ten fotbal o ničem jiném není, než o tom srdíčku, o tom ježdění a říkám, tu kvalitu herní máme a když tam dáme tu bojovnost za to nasazení, tak se ty doufám, ty výsledky dostaví. Tak jméno soupeře pro to další kolo je už jasné, opět uvidíme prvoligový tým, budou to tentokrát Teplice. Jak to bude těžký soupeř? Tak určitě to bude pro nás velká výzva, opět ligový mužstvo a myslím si, že porazit se dá každý a my uděláme všechno pro to, aby jsme v tom dvojzápase nepropadli a je to motivace pro hráče velká. Jsem rád, že i fanoušci tady opět uvidí ligový mužstvo a určitě se na to moc těšíme. Tak dneska máme středu, už v sobotu o 10:30 vás čeká ligový duel s Vlašimí. Čas na tu regeneraci moc teda není. Tak regenerace na to času moc není opravdu, ale myslím si, že jsme schopni to za sebe dostat. Ta únava se vstřebává daleko líp, když se uhraje úspěšný výsledek a myslím si, že ten pozitivní dojem, který byl z toho utkání, pomůže hráčům i v té regeneraci a nebudou takhle psychicky moc utahaní a můžou se zase těšit na to utkání doma, protože Vlašim je pro nás důležitý zápas, který musíme zvládnout a říkám, musíme hrát takhle, jsme hráli dneska a věřím, že to zvládneme.